Dobrý den, vážení spoluobčané, dobrý den, milí vlastenci, dobrý den, vážení národovci. Jsem členem hnutí SPD a ačkoliv jsem zatím ještě řádným členem hnutí SPD, stavím se vůči elitám z SPD, vůči těm významným představitelům z SPD, takzvaným těm papalášům, jak se jim dříve říkávalo často a dnes se ten pojem také používá, tak vůči těmto lidem jsem velmi kritický. Říkám, že jsem zatím členem SPD, nicméně situace je trošičku komplikovaná, to řeknu hned teď tady na začátku. Já jsem za to, že jsem byl uvnitř hnutí kritický a že jsem usiloval o to, aby byla sjednána náprava, aby některé chyby, kterých se dopouštěly ty elity, ti papaláši, aby byly napraveny, tak za to jsem byl odměněn vyloučením. Vyloučen jsem byl v květnu letošního roku, to znamená 2018. Podal jsem odvolání, no a na ústředí v SPD v Praze jsou tak neschopní, že si to odvolání ani nebyli schopni vysvědnout z pošty. Ono je to totiž, tam je strašný binec, někteří z vás už to možná vědí. No a díky tomu, že si nevezvedli mé odvolání, tak ho nebyli schopni ani projednat, no a protože nebyli schopni ho projednat a protože nebyli schopni mi odepsat, že se mi odvolání zamítá, no tak jsem i nadále členem. Nicméně předpokládám, že moc dlouho již členem nebudu. Kdyby náhodou mi dovolili být členem oficiálně, tak bych pravděpodobně z hnutí SPD odešel. Zmínil jsem to, že jsem velmi kritický vůči papalášům, elitám z hnutí SPD. Důvodem je to, že jsem měl možnost prakticky 2 roky velmi důkladně sledovat a vnímat, co dělají elity z SPD, jak se chovají předsedové z různých regionálních klubů, jak se chovají jejich kolegové, to znamená místopředsedové, i co dělají a jak se chovají třeba například pan Okamura a jeho kolega pan Fiala. Kromě toho, že jsem z toho nabyl jakýchsi vědomostí, které se nedají pojmout, mám i nějaké listinné záznamy a důkazy o tom jejich chování. Proto můžu o tomto velmi otevřeně a s klidem na duši hovořit, protože nemusím mít strach, že by mě snad někdo soudil za to, že říkám nesmysly. Takže pojďme ještě prosím k těm papalášům z toho hnutí SPD. Moje, dá se říct, že tak nějak poprvé, kdy se zaměřila moje pozornost na to, nebo kdy jaksi vyskočil jakýsi vykřičník nad tím, co se teda děje a že je potřeba to začít vnímat, tak dá se říct, že toto se velmi týká krajských voleb. Voleb do krajských zastupitelstev. V našem kraji, to znamená v Jihomoravském kraji, se lídrem do těchto voleb stal pan Hrnčíř, protože byl předsedou regionálního klubu v Jihomoravském kraji. Pro nečleny nebo pro lidi neznalé, regionální klub je organizace, která zahrnuje občany, kteří bydlí v daném kraji. Ano, to znamená, pokud máme 14 krajů, tak by mělo být 14 regionálních klubů a tím pádem i třeba, dejme tomu, 14 předsedů takových regionálních klubů. No a u nás v Jihomoravském kraji je to tam pan Hrnčíř. Jeho kolega, místopředseda, který mu velmi pomáhá, je pan Španěl. Tito dva pánové se ve volbách do krajských zastupitelstev dostali do krajského zastupitelstva v Jihomoravském kraji. Protože pan Karel Kryl říkal, že není radno, nebo možná, že to znělo trošičku jinak, možná, že to znělo takto. Politikům se nevěří, politici se kontrolují. Proto jsem se snažil sledovat, jak pracují pan Hrnčíř a pan Španěl. Právě na půdě krajského zastupitelstva. Uvědomil jsem si, vysledoval jsem, že co se týče toho
předvolebního programu, těch slibů, které jsme dávali našim voličům před volbami do krajského zastupitelstva, všiml jsem si, že tito lidé svůj program neplní. Všiml jsem si, že pan Hrnčíř a pan Španěl se nezabývají těmito body, které byly v tom předvolebním programu a že je neprosazují. Použil jsem, ale protože jsem samozřejmě jsem to nechtěl úplně takhle na plnou hubu říct a že bych natvrdo a hned přímo jim řekl, vy jste darebáci, vy nic neděláte, tak jsem chtěl dát prostor jim, aby oni se vyjádřili k tomu nejprve, ano. Tak jsem jim položil otázku v e-mailu, kdy jsem jim asi tak přibližně 3/4 roku po volbách jsem jim položil otázku, co udělali na půdě zastupitelstva, krajského zastupitelstva, proto, aby se splnil tento předvolební program. Dostal jsem od nich otázku, ze které lze snadno, teda odpověď, pardon, dostal jsem od nich odpověď, ze které lze velmi snadno vyčíst, že nedělají prakticky nic, nebo možná vůbec nic. Jeden z jejich argumentů bylo to, že se snaží chovat hezky, aby je náhodou někdo ze zastupitelstva krajského nebo někdo jiný nepovažoval za extrémisty. Což mi připadá docela dost hloupá taková odpověď. Ta moje otázka, co udělali, byla zdůvodněna i ještě jednou věcí, a sice blížily se parlamentní volby. A kdyby náhodou ten pan Hrnčíř s tím panem Španělem v tom zastupitelstvu dělali opravdu nějaké zajímavé kroky, které by opravdu korespondovaly s naším volebním programem, tak by to byl docela zajímavý argument právě do těch voleb do poslanecké sněmovny. Bohužel ta odpověď byla taková, jak jsem již řekl. Nic, nebo téměř nic. Tato zkušenost s panem Hrnčířem a s panem Španělem mi dopomohla k tomu, abych se ještě více zaměřil na to, abych ještě více sledoval činnost Hrnčíře Španěla, případně i jiných politiků v hnutí SPD. Protože jsem se začal ještě hlouběji zajímat o to, jestli ty proklamace, o kterých hovoří pan Okamura, které byly zmiňovány v novinách, v televizi, zda je to pravda, zda opravdu jdeme za tím programem, anebo zda se jedná o něco jiného. Začal jsem se zajímat o práci těch politiků i v jiných krajích, mám na mysli SPďáckých politiků. Začal jsem si povídat o práci SPďáckých politiků s lidmi z jiných krajů, s těmi běžnými, obyčejnými členy, kteří nebyli na žádných pozicích. Zajímaly mě i věci, co se vlastně děje v Praze, na předsednictvu, na grémiích a tak dále. Usiloval jsem o to, abych se častěji dostal do Prahy, abych se mohl účastnit různých pracovních setkání a tak dále. Usiloval jsem o to, abych byl co nejčastěji i na konferencích v Praze. A to všechno mi pomáhalo k tomu, abych postupně rozkrýval tu situaci, co se vlastně v SPD děje, jak to vlastně v SPD funguje, kdo co dělá, kdo má jaké názory, zda ty názory jsou upřímné, abych zjišťoval, které názory jsou ty upřímné, ty, které si řeknou takhle mezi sebou, a které ty názory jsou falešné a jen proklamacemi do novin a do televize. To všechno jsem měl možnost za těch x měsíců sledovat a shromažďovat o tom různé záznamy, případně i shromažďovat různé e-maily a různé zápisy a usnesení, takové věci. K té mojí činnosti, abych zjistil, jak to vlastně doopravdy je, mi pomohlo i to, že jsem několik měsíců, myslím si, že to bylo trošičku díl než 3/4 roku, ale nebyl to celý rok, jsem pracoval jako místopředseda pro oblastní klub v okrese
Brno město. Opět pro lidi, kteří nejsou členové hnutí nebo nevědí některé detaily, neznají pojmy, tak oblastní klub je pojem pro jakousi organizaci, která má se starat o členy, kteří žijí v nějakém daném okrese. To znamená, vezmeme-li v úvahu, že v Jihomoravském kraji je, jestli se nemýlím, 7 okresů, snad se nemýlím, tak by měl Jihomoravský kraj časem mít tedy 7 oblastních klubů. O tom, kdy, kde, jak se zakládá oblastní klub, se nebudeme rozvádět dále, ale v Brně jsme měli docela dost členů aktivních a proto bylo možno založit ten oblastní klub a já jsem byl místopředsedou toho oblastního klubu. Díky tomu jsem třeba jezdil i na ty grémia do Prahy, díky tomu jsem mohl hovořit se spoustou nejen členů, ale i se spoustou členů čekatelů, ale taky jsem měl možnost hovořit telefonicky s lidmi, kteří jsou nazýváni takzvaně registrovaní příznivci. Tady u toho bych se pozastavil, protože fakt je takový, že často se v médiích například pan Okamura nebo i někteří jiní politici zmiňují o různých číslech. A třeba někdy se může stát, že zaslechnete pana Okamuru, teďkom snad naposledy to bylo nějak tak, že řekl, už je nás 13 tisíc, ano? Prosím vás, tohle číslo je úplně klamavé. Je to falešný, je to opravdu falešná zpráva, mylná informace, ano? Tak to, když to pan Okamura řekne, tak to je, tak vás to velmi snadno může obelhat, oklamat. Jedná se totiž o to, že on pravděpodobně do toho započítává všechny lidi, kteří se kdy za tu dobu zhruba těch 3 let, co existuje SPD, přes internet registrovali jako registrovaní příznivci. Ano, ale již neexistuje možnost se odregistrovat. Ano, to znamená, že dá se říct, podle mého odhadu, z těch 13 tisíc se dá považovat, že těch registrovaných skutečně příznivců dnes, kteří opravdu zůstali těmi příznivci a nevadí jim, že jsou registrovaní příznivci, tak takových lidí se domnívám, že je zhruba 6 až 7 tisíc, možná 8. Ale to je můj hrubý odhad. A ten můj hrubý odhad vychází například z toho, že vím, že spousta redaktorů z různých novin a z různých médií zkoušelo se zaregistrovat jen tak ze srandy. Také se tam zkoušelo zaregistrovat třeba spousta sluníčkářů a různých jiných takových lidí, kteří to chtěli vyzkoušet a říkali si, třeba se dozvím něco zajímavého, když se zaregistruju, třeba mi omylem něco pošlou v e-mailu anebo mě pozvou na nějakou schůzku a tam se něco dozvím zajímavého a tak dále. Ano, je to, tato moje zkušenost vyplývá z toho, že já jako místopředseda toho vlastního klubu jsem měl například za úkol obtelefonovávat ty lidi, kteří byli zaregistrováni takto a upozorňovat je na to, že jsou organizační schůzky, že jsou z členské schůze, že je potřeba pracovat a tak dále, bavit se s nimi, zvát je na ty schůzky, protože mnozí z nich nereagovali na e-maily vůbec, ano. No a obrovská spousta z těch lidí mi do telefonu řekla, že ne, že nemají zájem, ať už jim nikdy nevolám, že jo, a zdůvodňovali to různými důvody. Opravdu, myslím si, že to bylo zhruba 50% z těch, kterým jsem se dovolal. Takže tak toto prosím je. Vraťme se tedy od těch čísel zpátky k těm SPDáckým politikům. To, co dělali Hrnčíř a Španěl, nebo respektive nedělali v tom krajském zastupitelstvu, jak jsem již říkal, mě dovedlo k tomu, abych trošičku více to začal sledovat. Povídal jsem si s různými členy z různých jiných krajů o tom, sledoval jsem dění na těch grémích a tak dále. A nejenom, že jsem začal zjišťovat, že ti politici v tom SPD, tady tihlenství papáši takzvaní, že na svých postech dělají málo nebo nic. Ale dokonce jsem začal zjišťovat, že porušují stanovy. A zjistil jsem, že porušují významně stanovy a že je porušují často. A zjistil jsem, že je porušují i například takovým způsobem,
že jsou z SPD vyhazováni nebo vyháněni lidé, kteří jsou podobní jako já. Kteří se nebojí nahlas a otevřeně říct, co si myslí. Takovýchto lidí bylo za ty uplynulé 3 roky z SPD vyhnáno nebo vyhozeno spoustu. Proč používám pojem vyhnáno? Někteří lidé totiž z SPD odešli sami a dobrovolně. Proč to udělali? Ano, někteří z nich možná odešli proto, protože zjistili, že jejich ideologie je jiná, než je program SPD. Ale domnívám se, že takových lidí je velmi málo. Naopak, já se domnívám, že prakticky téměř každý, kdo opravdu se stal aktivním čekatelem nebo členem v hnutí SPD, takže každý tento program si vzal jako za svůj vlastní, ano? Proto nevěřím takovému zdůvodnění, když někdo začne vykládat, no to jsou nějaký pomílení lidé, oni když byli v SPD, tak zjistili, že vlastně odešli sami. Ne, ne. Spousta lidí bylo vyhnáno takovým způsobem, že na ně bylo uplatňováno něco, co bych nazval šikana. Omlouvám se vám, nejsem si úplně jistý, co přesně si kdo z vás představí pod pojmem šikana. Já osobně si pod tím představuji to, že například předseda regionálního klubu, tedy to znamená té krajské organizace, má na ty členy nějaké nadměrné požadavky, nebo je na ně sprostý, zlý a drzý, nebo že je pomlouvá před jinými členy v jiných okresech. Takových lidí, kteří odešli dobrovolně z SPD, když viděli, jak jsou hnusní a odporní někteří tito politici, odešli dobrovolně, protože se na tohle mohli dívat a bylo jim z toho na zvracení. O takovýchto lidech říkám, že byli z SPD vyhnáni. Byli vyhnáni jakousi šikanou, jakýmsi hnusným a odporným chováním. A potom je tady spousta členů, kteří se nenechali jen tak vyhnat, ale kteří byli vyhozeni, vyloučeni. Komické na tom je, že prakticky, teda nevím, jestli všichni, ale myslím si, že obrovská spousta, velké procento z těchto lidí mají doma cár papíru, na kterém je napsáno, že jste vyloučen proto, že jste opakovaně a dlouhodobě poškozoval hnutí SPD. Ano, takováto formulace je velmi často na těchto papírech. Přitom vím, že se jednalo o lidi, kteří dobrovolně rozváželi letáky, rozvěšovali různé plakáty, chodili s petičními stánky, při předvolebních kampaních dobrovolně a zdarma stáli na ulici a rozdávali letáčky. A tito lidé byli obviněni z toho, že opakovaně a dlouhodobě poškozovali hnutí SPD. Absolutní lež. To je jeden z kamínků té mozaiky, z té veliké mozaiky, kterou jsem se skládal a dnes už vím, že SPD, hnutí SPD je postaveno na falši, na lžích, na nesmyslech. Je to opravdu hnusné. Je mi velmi líto, prosím vás, pokud to sledujete, lidé, kteří jste teďkom ještě i nadále členové SPD, kteří věříte té myšlence nebo jste čekatelé. A moje video vás pravděpodobně velmi uráží. Protože vy věříte ještě pořád té myšlence. Je mi to líto, ale já musím všechno, já už jsem prostě takový a jestliže něco vím, že je něco špatně, tak to potřebuju říct, abych upozornil i ty ostatní, aby se nenechali napálit. Takže proto o tom takto hovořím. Nehovořím o těch, já nekritizuji ty prosté, obyčejné členy, kteří poctivě a zadarmo pracují. Já kritizuji ty papaláše, ty členy těch předsednictev a ty poslance, kteří porušují stanovy, porušují zákony, porušují
psaná pravidla. To jsou oni. To jsou ti lumpové, které kritizují. A říkám to zcela otevřeně a bezbázně, protože mám důkazy, mám spoustu důkazů. No, milí přátelé, dostal jsem se vlastně tím svým vyprávěním až, dá se říct, do toho roku 2018, kdy jsem byl i já vyloučen a byli vyloučeni i jiní členové z hnutí SPD. Nyní, i když jsem i nadále členem SPD, tak jsem založil na Facebooku stránku, která se jmenuje Bývalí členové hnutí SPD. Je to veřejná, prosím vás, je to veřejná stránka, je to veřejná skupina, ano. To znamená, že v té veřejné skupině je přihlášeno taky spoustu různých sluníčkářů, možná pirátů a spousta lidí, kteří z SPD neměli nikdy nic společného, mám na mysli v tom smyslu, že nikdy nebyli ani členy, ani čekatelé, ani registrovaní příznivci. Ano? Je tam spousta takových lidí, ale je tam taky spousta těch bývalých členů. Když se k té skupině připojíte, neuvadějte tam prosím vás nic tajného. Na tajné věci si zřizujte tajné skupiny. Poslední věc, kterou vám chci říct, je to, že díky této skupině, v které jsme účastní, v té skupině bývalí členové hnutí SPD, tak organizujeme setkání bývalých členů a to setkání bude v srpnu. Pokud vás zajímají konkrétnější údaje, mrkněte se do té skupiny. Pokud jste opravdu lidé, kteří kritizujete papaláše a elitáře z hnutí SPD, tak se klidně do té skupiny přidejte a když se s námi budete chtít v tom srpnu sejít, budeme jedině rádi, protože jedna z věcí, která mě osobně teďkom táhne dopředu, je to, že chci prosadit, aby hnutí SPD odškodnilo, jednak se omluvilo těm poškozeným, to znamená těm vyhozeným a vyhnaným a různě jinak poškozeným lidem, tak aby se omluvilo, nebo respektive aby se omluvili ti papaláši a také, aby vyplatili nějaké odškodné. Protože já vím, někteří lidi řeknou, a já jsem to dělal dobrovolně a zdarma. Moji milí, vy jste to dělali dobrovolně a zdarma, ale měli jste jakousi myšlenku. Vaše myšlenka pravděpodobně byla taková, že jste chtěli prosadit to, aby vaši potomci nebo případně jiní lidé se měli v budoucnosti lépe. Mám na mysli budoucnost zítřka nebo za 100 let. A vy jste zdarma pracovali pro ty lidi, z kterých se teďkom ukázali falešní papaláši. Nenechte jim to zadarmo. Nechte si vyplatit aspoň pár tisícovek, ať můžete s dětmi, které jste okrádali o svůj volný čas, ať si s nima můžete udělat aspoň pěkný víkend a vzít je třeba do zoologické zahrady. Vážení spoluobčané, a ještě se úplně rozloučím, promiňte. Ještě řeknu jednu věc. Je velmi pravděpodobné, že pod tímto videem bude spousta komentářů, kde budou pravděpodobně takoví ti až fanatičtí příznivci SPD nebo členové budou žádat důkazy. Prosím vás, já teďkom nikomu žádné důkazy dávat nebudu. A nebudu je dávat ani pod toto video. Některé z důkazů, že tito papaláši porušovali stanovy a tím pádem i zákon, jsem již zveřejnil, můžete si je najít. A některé z těch důkazů, které jsou mnohem zajímavější, které jsou mnohem silnější, ty teprve zveřejním, až přijde čas. Takže teď už teda to rozloučení. Děkuji vám moc krát za pozornost, kterou jste věnovali tomuto videu. Mějte se krásně, nenechejte se podvádět, obelhávat různými vyčůránky, kteří jdou za penězi, nebo za slávou, nebo za nějakým pocitem moci. Nenechejte se obelhávat. Vždycky velmi pečlivě studujte to, co vám kdo říká. Velmi pečlivě si promyslete i to, co já vám říkám, abyste nenaletěli mě, protože co když jsem já ten podvodník. Velmi pečlivě vždy vše zkoumejte, tak, abyste našli pravdu. Mějte se hezky, přeji vám krásné dny v mírové páječné zemi. Čau.
Dobrý den, vážení spoluobčané. Toto video se týká ne tolik porušování stanova zákona, ale spíše jako jakési morálky, která je dodržována v SPD a jakési morálky, kterou udržují elity v hnutí SPD. Dá se říct, že středobodem tohoto videa je schůze, která se konala 4. dubna 2018 a tuto schůzi svolali Hrnčíř a Španěl, naši dva známí poslanci a zastupitelé z Jihomoravského kraje. Tuto schůzku svolali pravděpodobně za účelem, aby vybrali několik lidí, kteří se budou starat o to, aby byly naplněny v městských částech v Brně kandidátní listiny a aby co nejvíce lidí se dostalo do zastupitelstev. Na tuto schůzku pozvali jen několik velmi pečlivě vybraných lidí. Než budu pokračovat dál, tak zmíním nějaké události, které se děly před touto schůzí. A sice zhruba přibližně v měsíci dubnu. V březnu, pardon. Zhruba v měsíci březnu, nebo možná, že to bylo už v únoru, jsem si uvědomil, že v Brně v Židenicích máme skvělé dva členy, borce, jeden je mladý, jeden je starší, a tito dva borci udělali pro hnutí SPD opravdu hodně. A proto jsem si říkal, že tito dva chlapi jsou opravdu vhodní pro to, aby dali dohromady partu, která bude kandidovat v jejich městské části a která se, nebo jejich část se dostane opravdu do toho zastupitelstva. No, tak jsem jim trošičku pomohl, poskytl jsem jim nějaké informace, pomohl jsem jim svolat nějakou schůzku první a oni začali pilně pracovat. Makali velmi, velmi zodpovědně a velmi pilně a pečlivě. Nejenom, že obcházeli členy v jejich městské části, ale i je obtelefonovávali a snažili se vytvořit opravdu skvělou partu. Domnívám se, že se jim podařilo sestavit docela slušnou skupinku, která by sice ještě zatím nezaplnila celou kandidátní listinu, ale bylo docela brzy, bylo jaro. To znamená, že určitě by to dotáhli do konce. Jenomže v tom dubnu, toho 4. dubna, si pan Hrnčíř a pan Španěl svolali tu jejich slavnou schůzku. A na tu schůzku, jo, ještě jsem zapomněl říct, v Brně Židenicích totiž v tu dobu byli jenom dva skuteční řádní členové hnutí SPD. A byli to právě ti dva borci, o kterých jsem hovořil. A, takže byste si řekli, že? Možná moment, já si to tady trošku přechytím, že se mi to blbě drží. No, vy byste si samozřejmě řekli, že by bylo logické, že by Hrnčíř se Španělem na tuto schůzku pozvali minimálně jednoho z těchto dvou řádných členů, kteří žili v těch Židenicích, že jo? To by mi dalo rozum. Haha, jenomže to je velká mýlka. To je úplný omyl. Pan Hrnčíř s panem Španělem totiž pracují jinak. Oni si na tuto schůzku pozvali pana Anderleho a pana Svitavského. Tito dva nám zcela neznámí lidé, kteří ani nebyli členové hnutí, ani čekatelé, měli být zaúkolováni sestavením kandidátní listiny pro Brno Židenice. To je podraz, co? A takhle se to děje úplně běžně a normálně. Domnívám se, že nejenom, že to nedělá jenom pan Hrnčíř, ale že to dělá více těch espeďáckých elit. Škaredy, co říkáte? Podle mého názoru velmi škaredy. Na této schůzce se stala ještě i jiná nehezká věc. Na této schůzce se stala ještě jiná nehezká věc, a sice to, že na této schůzky se zúčastnila i jedna paní, které si docela vážím, jedná se o paní Andreu Komárkovou. Paní Andrea Komárková byla opravdu vynikajícím členem hnutí SPD z té strany, nebo z toho úhlu pohledu, že opravdu velmi pilně pracovala. Opravdu i přesto, že je nemocná, tak odpracovala spoustu, ale spoustu hodin, možná i stovky hodin na ulici, na petičních stáncích, na volebním stánku a tak dále. Opravdu klobouk dolů. Byť jsem
Byť jsem měl jakési drobné spory s touto paní, tak přesto musím upřímně říct, že této paní si velmi vážím. Tato paní se, ono totiž, jak jsem říkal, tak pan Hrnčíř se s panem Španělem si velmi pečlivě vybírali, koho pozvou, a domnívám se, že paní Komárková nebyla mezi pozvanými. Ale paní Komárková se náhodou nějakou dozvěděla, že tato schůzka bude, no to tam přijela. A díky tomu, že to řekla i těm borcům z těch Žírenic, tak tam byli ti borci z těch Žírenic, proto víme, co se tam stalo. No, paní Komárková, kromě toho, že se hovořilo o komunálních volbách, tak ono se tam hovořilo i o senátních volbách. A paní Komárková řekla, že by chtěla kandidovat do Senátu, za senátorku. Pan Hrnčíř, ačkoliv je to pan doktor velevážený, politik a poslanec, tak pan Hrnčíř odvětil paní Komárkové, jak jsem zmínil, ona je nemocná, špatně se jí chodí. Pan Hrnčíř jí řekl, že chromou kobylu za kandidáta do Senátu neodsouhlasí. Taky si myslím, že docela dost hnusný. No, co se dá dělat? Takoví jsou naši poslanci někteří. Nebo všichni, to nevím. Samozřejmě, že následkem toho všeho bylo, že spousta členů z hnutí SPD, z brněnského hnutí SPD, jsou na Hrnčíře a Španěla ještě víc naštvaní. No a ti dva borci z Žírenic, kteří chtěli pracovat a kteří usilovali o to, aby byla sestavena kandidátka v Žírenicích, tak byli zklamaní a naštvaní. Dali to Hrnčíři najevo, nevím, jestli mu to říkali osobně, nebo jestli mu to psali e-mailem, ale dali mu to najevo. Pan Hrnčíř se urazil, naštval, nebo a nevím co, a dopadlo to tak, že dnes opravdu na kandidátce do Žírenic není ani jeden z těchto dvou členů. A navíc bych řekl, že pravděpodobně na kandidátce do městské části Brno-Žídenic není ani jeden člen hnutí SPD, pokud náhodou pan Hrnčíř z toho Svitavského nebo z toho Anderleho neudělal takové ty takzvané rychlokvašky a nepřirejal je za členy nějak urychleně. Takže to je takové krátké video o tom, jak to funguje nehezky v hnutí SPD, jakým způsobem si někteří předsedové regionálních klubů nebo poslanci dosazují na nějaká nová místa postupně nějaké své kamarády nebo známé. Přeji vám, abyste se s takovými škaredými situacemi setkávali co nejméně. Přeji vám, abyste prožili krásné letní dny, třeba takhle na koupališti jako já dneska. A mějte se báječně. Naschledanou. Dobrý den, vážení spoluobčané. Vítám vás u dalšího mého videa. Jistě jste si všimli, že za uplynulých několik týdnů či měsíců jsem zveřejnil spoustu různých příspěvků nebo videí, kde jsem kritizoval elity, hlavně zejména elity hnutí SPD. Taky jsem kritizoval to, jakým způsobem tyto elity přistupují k dodržování stanov, to znamená, že velmi špatným, to znamená, že chci říct, že nedodržují stanovy a že mezi elitami v hnutí SPD jsou loupežníci nebo lumpové nebo darebáci. Mezi mými oponenty, kteří kritizují moji kritiku, jsou lidé, kteří říkají, že hnutí SPD je jediné výrazné vlastenecké hnutí. Tito mi oponenti tvrdí, že hnutí SPD je potřeba volit i přesto, že jsou tam porušovány stanovy, i přesto, že někteří z těch elit jsou darebáci či lumpové, nebo snad dokonce i přesto, že SPD je pouze podnikatelským záměrem pana Okamury, protože ti lidé zdůrazňují to, jak hrozně je důležitý program. Já chci hovořit o tom, že já jsem proti tady této myšlence. Jsem výrazně proti takovému názoru. A proč? Co pak může stát
krásný, vysoký, velkolepý dům na mizerných základech, ne, nemůže. A stejně tak i nemůže být vlastenecké hnutí postavené na lži, falši, přetvářce, porušování psavních pravidel a tak dále. A to už vůbec nemluvím, že už nemůže stát jenom čistě na touze po zisku. Podle mého názoru je možné hovořit o tom například, že pan Okamura založil hnutí SPD se svými kamarády, se svými kolegy právě jako podnikatelský záměr. Prostě vyplnil tu díru na trhu, na politickém trhu, kde chybělo jakési vlastenecké hnutí, které by říkalo, musíme být vlastenci a musíme pečovat o svůj vlast, jo. A všimněte si, jak on rád opakuje tady tyhle ty různé proklamace a jakým způsobem on to říká. Všimněte si, jakým způsobem on vystupuje. Podle mého názoru je to jenom čistě obchodník, který si vymyslel způsob, jakým způsobem, nebo vymyslel způsob, jak prodat sebe, jak prodat svou vlastní, své vlastní politické hnutí voličům, aby na tom vydělal. Od jednoho ze svých známých na Facebooku jsem se dozvěděl, že Okamura s hnutím SPD dostane na provoz ročně 44 milionů. Ale také jsem se dozvěděl to, že na komunální volby mají jednotlivé obce, jakoby na jednu kandidátku v uvozovkách, na nějakou obec nebo na nějaké město, mají dostat 30 tisíc korun. Vezměme v úvahu, prosím vás, že oni dávají 209 kandidátních listin, ano? 30 tisíc krát 209, to je mnohem méně než těch 44 milionů. Kam zmizí těch zbylých, dejme tomu, 35, 38 milionů? Ne, máte pravdu, nebudou použity na provoz politického hnutí, jak byste si možná představovali, že by snad byly placeny nějaké kanceláře, nebo že by se platili nějaká školení členům nebo čekatelům a takové věci. Ne, v žádném případě. Takovéto aktivity se v hnutí SPD nepodporují. S tím mám osobní zkušenosti, protože jsem byl členem a protože jsem byl místopředsedou vlastně oblastního klubu tady v Brně městě. Dokonce jsem navrhoval paní Šafránkové, že by bylo dobré, kdybychom udělali nějaká taková školení, aby ti prostí obyčejní lidé, kteří se přihlásili, ti srdcaři, ti vlastenci, ti národovci, kteří se přihlásili do hnutí, aby pracovali, tak aby byli vzděláváni, jo? Aby pro ně byly pořádány nějaké kurzy, jednak aby mohli růst osobnostně, ale aby mohli růst i v nějaké profesi, kde by se mohli uplatnit třeba v komunále a tak dále. Ne. Takovéto věci hnutí SPD nepořádá, neorganizuje a neplatí. Takže kam zmizí těch, dejme tomu, 30 nebo 35 milionů korun ročně? Nevím, to zkuste vypátrat vy. Já jsem zaslechl, že pan Okamura si staví nějakou velkou vilu, takže nevím, no. Taky a nakonec z tohoto videa řeknu jednu věc, která mě tíží už hodně týdnů nebo měsíců, no ano, už to bude hodně měsíců, kde jsem se nad tady tou věcí zamyslel. Cítím v sobě, uvnitř sebe, potřebu omluvit se. Cítím potřebu omluvit se všem lidem, které jsem, prosím, přivedl do hnutí SPD, nebo které jsem přivedl k tomu, aby volili hnutí SPD, jak v krajských, tak i v parlamentních volbách. Hluboce se vám omlouvám. Netušil jsem, prosím, že se nejedná o vlastenecké hnutí. Netušil jsem, že se jedná o nějaký podvod na lidi. Prosím, přijměte moji omluvu a přeji vám příjemné a krásné dny. Léto je úžasné, užívejte si ho. Čau.
Chceme dosáhnout zásadní reformy Evropské unie. Chceme dosáhnout zásadní reformy Evropské unie. Slyšel jsem dobře. Pan Kobza z hnutí SPD chce reformovat Evropskou unii? Ne, on neřekl, že on chce. On řekl, my chceme. Ano, takže to, že nám doteďka vykládali, že chtějí navrhnout, abychom odešli z Evropské unie, tak to byly asi snad jenom keci nebo lži, nebo nějaké vymysly nebo omily. Těžko říct, jak bychom to nazvali. Nicméně pan Kobza nám prozradil jednu z důležitých věcí. Že to, co vykládali v hnutí SPD včera, dnes nebo zítra již nemusí být pravdou. Poslechněme si trošičku víc z toho, co se vlastně řeklo ve Svobodném rádiu. Prosím. Dobrý večer do studia, vám i panu Kobzovi. Já jsem se chtěla zeptat, jestli SPD nezvažuje změnu názoru na vystoupení z NATO, protože si myslím, že pouhý vystoupení z Unie asi není dostačující. Já si myslím, že nejlepší by bylo se úplně odstřihnout od Západu a prostě být samostatnou právnou republikou a případně chtít vytvořit nějakou koalici se státy V4 a prostě obchodovat směrem na východ. Ten obchod si myslím, že tam je velká krajina. Otázka ohledně NATO. Takhle, NATO je v podstatě teď jediná varianta kolektivní obrany. My říkáme, že ty základní smlouvy už jsou dávno překonané a že zapotřebí celý ten systém reformovat. A doufáme, že nabudeme dostatečnou politickou sílu, abychom to prosadili, protože v současnosti není alternativa. A navíc ještě při stavu naší armády, jejím počtu, vybavení, tak v podstatě nemůžeme jít samostatnou cestou, protože na to prostě nemáme. A dá se říct, že hodně to podobné platí i pro Evropskou unii, protože my vlastně, a to je výsledek kongresu Eurofrakce ENF, která tady byla v prosinci loňského roku, že chceme dosáhnout zásadní reformy Evropské unie. Dobrý den, pane Kapale. Ve svém rádiu, které nazýváte Svobodné rádio, jste vyjádřil ukřivdění, že jsem upozornil na jeden z vašich pořadů. Upozornil jsem na pořad, kde pan Kobza na základě dotazu vaší posluchačky prozradil, že SPD již nebude prosazovat vystoupení z Evropské unie, ale bude prosazovat reformu Evropské unie. Zmínil jste, že jsem použil vaše duševní vlastnictví a že jsem porušil autorský zákon a GDPR. Pravda je, že v zákonech naší vlasti se mnohdy nevyznají ani právníci sami, jak již bylo několikrát zveřejněno i v jiných médiích. Tím spíš se v nich však nemohu zorientovat ani já sám. Nicméně snažím se zákony respektovat a snažím se respektovat i práva a názory svých spoluobčanů. Proto se vám veřejně omlouvám, že jsem použil vaše duševní vlastnictví. A navíc jsem video, které vás zdvihlo ze židle, smazal. Kdybych si totiž v tu dobu uvědomil, když jsem tehdy natáčel to smazané video, když bych si uvědomil, že je to vaše duševní vlastnictví, tak bych to nikdy neudělal. To vám přísahám. Nicméně nebojím se zde uvést i to, že o vás i o SPD budu rozhodně i nadále zveřejňovat různé pravdivé příspěvky. No a ještě bych chtěl prosím dodat. SPD slibovalo boj za vystoupení z Evropské unie, ale nyní již pan Kobza s panem Okamurou prozradili, že nyní již budou prosazovat reformu Evropské unie zevnitř. Chtěl jsem vás poprosit, zeptejte se svých kamarádů poslanců z SPD, zda je to způsobeno tím, že se blíží volby do Evropského parlamentu.
Díkes moc a mějte se krásně, pane Kapale. Naschledanou. Dobrý den, milí spoluobčané, milí vlastenci, Slezané, Moraváci, Češi. Opovrhujete lidmi, kteří mají exekuci nebo jim soud povolil insolvenci? Mnoho z našich spoluobčanů se stalo obětí takzvaného dluhového kolotoče. Jeden z nich jsem i já. Jsou nás statisíce nebo možná i miliony. V uplynulých letech vyrostlo hnutí, které se vydává za vlastenecké hnutí. Jedná se o hnutí SPD. Pan Okamura se svými kolegy nám slibovali různé věci. Třeba slibovali, že vyřeší potíže s exekutory. A nyní se prozradilo, že lidé postižení řáděním exekutorské mafie a lidé v insolvenci jsou pro elity v SPD něco odporného a nepřijatelného. Ano, předpokládám, že jste se teď zamysleli nad tím, zda bylo SPD voleno lidmi, kteří mají exekuce a insolvenci. Ano, myslím si, co myslím, věřím tomu, že skutečně velké množství voličů SPD jsou lidé s exekucemi a insolvencí. A pokud patříte k ním, pak si z toho můžete vzít ponaučení. Ponaučení, že Okamura a jeho parta používají přetvářku. Mějte se hezky, přeji vám klidné a mírové dny. Naschledanou. Dobrý den, milí spoluobčané. Dnes natáčím ku podivu opět video o SPD, a sice o tom, co dovedlo k tomu, abych dal návrh na pozastavení činnosti hnutí SPD. Budu hovořit o událostech, které se udály teďkom na jaře a na začátku léta letošního roku 2018, a budu hovořit zejména o třech lidech, o poslancích, kteří jsou tady od nás z Jihomoravského kraje. To znamená o poslankyni Šafránkové, o poslanci Hrnčíři a o poslanci Španělovi. Protože tito tři lidé mají velikou zásluhu, kromě tedy celého předsednictva, mají velikou zásluhu na tom, že se udala tak strašná věc, že bylo nutno podat návrh na pozastavení činnosti hnutí SPD. Jedná se o vlastně ta hlavní událost byla takzvaná předslaská konference, tak to jsem si tu událost jakoby pracovně pojmenoval, a ta se udála 24. června, nicméně tomu předcházely mnohé události. Já zkusím trošičku zabrousit i hlouběji do minulosti, protože si myslím, že to má jisté souvislosti. Už na počátku, když jsem byl v SPD, to znamená před dvěmi lety v roce 2016, tak jsem si všiml jakéhosi velkého napětí mezi Šafránkovou a Hrnčířem, kdy se zdálo, že tam probíhá jakýsi mocenský boj mezi těmito dvěmi lidmi, jakási tahanice o to, kdo bude mít větší vliv na členy v Jihomoravském kraji. Pravda je taková, že nejsem si úplně jistý, jestli to nebylo celé jenom hrané, nebo zda skutečně to napětí tam mezi nimi bylo. Toto napětí vyústilo v jednu událost, která se stala vlastně v roce 2017, na začátku roku 2017, kdy paní Kvěrencová s paní Pelikánovou hovořili, sdělovali nám, ostatním členům, to, že prý paní poslankyně Šafránková s panem Okamurou, že mají jakýsi poměr, nebo snad, že provozují pohlavní styk, a že paní Šafránková za to má nějaké výhody v SPD. A podle mého názoru šíření takovýchto divných zpráv neprospívá rozhodně žádnému kolektivu. Proto jsem upozornil pana Hrnčíře na tohle a žádal jsem ho, aby to vyřešil. Pan Hrnčíř odmítl toto řešení. A tento postoj jeho zůstává po celou dobu, kterou ho znám. Vždy odmítá cokoliv řešit. Nevím, z jakého důvodu,
Ne, neporozuměl jsem tomu pánovi za celou dobu, nevím, jaké motivace ho vedou k tomu, že odmítá cokoliv řešit. Nicméně domnívám se, že tato událost malinko napovídá tomu, že skutečně se není co divit, že se udály ty věci, ty letošní věci. Někdy na počátku roku, teda někdy na, tak pardon, na konci května roku 2018 se totiž předsednictvo regionálního klubu SPD pro Jihomoravský kraj, to znamená Šafránková, Španěl a Hrnčíř, se rozhodli, že uspořádají regionální konferenci. Termín této regionální konference měl být 20. června 2018. A místo konání mělo být v Břeclavi. Pro nás lidi z Brna to bylo malinko překvapením, ale ne úplně radikální překvapení. Překvapení to pro nás bylo z toho důvodu, že se nám Břeclav zdá docela dost na kraji toho Jihomoravského kraje a je to pro ostatní lidi, to může být třeba problém tam cestovat, vzhledem k tomu, když si vezmete v úvahu koncentraci těch, kde, v kterém městě bydlí, kolik členů a tak dále. No a ale nepřekvapilo nás to z toho důvodu, protože už jsme věděli, že pan Hrnčíř se obává, že my, členové z Brněnského oblastního klubu nebo z Brna a z okolí, že jsme kritičtí vůči panu Hrnčíři a že chceme, aby se potíže, za kterými jsme viděli jako viníka pana Hrnčíře, my jsme to chtěli řešit, ale pan Hrnčíř, jak už jsem předeslal, odmítal řešit. Prostě nechtěl řešit nic. Jo? No a takže my se domníváme, nebo jsme se domnívali, že toto je důvod, proč chtěl tu konferenci udělat v Břeclavi, aby se tam dostalo co nejméně Brňáků. No, ale to je jenom samozřejmě domněnka, to my nevíme, je to jenom náš takový předpoklad. Nicméně jsou tady věci, které jsou dále podložitelné. Ano? Takže místo konání mělo být v Břeclavi a s tím, že ten organizátor této konference, pan Hrnčíř, už na počátku pochybil, když on měl rozeslat, tady to mám, ano, ta pozvánka na tuto regionální konferenci měla být poslána všem členům, kteří žijí v Jihomoravském kraji. Ano, všem členům regionálního klubu. Píše se to v jednacím řádu, který byl v tu dobu platný pro Jihomoravský kraj a se v článku římská 3 v odstavci 1. A toto pan Hrnčíř neučinil, neposlal tu pozvánku všem. Na začátku měsíce června 2018 členova, jako my prostě tady, co jsme v Brně, jsme se rozhodli, že když už teda nám byla položena taková překážka, abychom se nemohli dostat na tu konferenci všichni, tak jsme se rozhodli, že si pomůžeme navzájem a členové z automobily okamžitě nabídli svou pomoc a že svezou všechny lidi. To znamená, tato součinnost fungovala perfektně a i teďkom dodatečně děkuji všem členům tady z Brna, že byli takový ochotní a chtěli v tomto směru pomoct a odvést do té Břeclavy úplně všechny. Ovšem to pravděpodobně se předpokládám, že se to dozvěděli i členové předsednictva regionálního klubu, to znamená Šafránková, Španěl a Hrnčíř. A ještě do toho vstupuje jeden takový drobný faktor, a sice, že tuším, že teď si nejsem úplně jistý, ale někdy v té době přijel pan Okamura na takzvanou kontaktní kampaň, přijel, že se chce sejít, bylo to v jeden den, kdy měly být ty takzvané ohňostroje u přehrady, u brněnské přehrady, a on věděl, že tam bude spousta lidí, tak znamená, že on přijel a chtěl tam provádět tu takzvanou kontaktní kampaň. A my jsme teda ho čekali na parkovišti
a ještě s jedním kolegou, který také nebyl spokojený s prací Hrnčíře a s fungováním regionálního klubu v Jihomoravském kraji, jsme rovnou oslovili pana Okamuru a chtěli jsme mu vysvětlit některé věci, s kterými nejsme spokojeni. A v určitém úseku té cesty směrem k přehradě jsme k tomu měli možnost. Vyslovili jsme kritiku na pana Hrnčíře, vyslovili jsme kritiku na to, jak funguje regionální klub, vyslovili jsme kritiku na to, že nejsou demokraticky vybíráni třeba zástupci, kteří by měli být na kandidátních listinách do městských částí tady v Brně. A s tím, že teda pan Okamura nám naslouchal, jedna z jeho reakcí byla, no tak ho odvolejte, ale já s tím nesouhlasím, když je to teď před komunálními volbami. To samozřejmě souvisí s tím, že častokrát, když jsme vyslovili nějakou kritiku za ty uplynulé dva roky, tak vždycky nám, nebo častokrát nebo vždycky, nám bylo říkáno, počkejte, až po volbách, to byla taková ta mantra, až po volbách, no. Takovou mantrou nám odpovídali nejenom lidé z předsednictva v Jihomoravském kraji, ale i lidé třeba z celorepublikového předsednictva. Takže, jak zhrnu ještě jednou, jednak se domnívám, že členové předsednictva Jihomoravského kraje se dozvěděli o tom, že plánujeme takovou součinnost při dopravě a současně pan Okamura se dozvěděl o tom, že jsme nespokojeni s panem Hrnčířem a že hrozí jakési riziko, že bychom navrhli jeho odvolání z postu předsedy regionálního klubu v Jihomoravském kraji a s tím on nesouhlasil, protože je před volbami, ano, a navíc je to pan poslanec, že? Takže tohle to bylo pro ně takové nepříjemné. No a světe div se, najednou byl rozeslán mezi ty pozvané lidi e-mail, že konference plánovaná na 20. června 2018 v Břeclavi se ruší. No, jak je to možné, že se najednou zrušila, že? To je taková záhadná věc. Najednou se z ničeho nic zrušila. Podle e-mailu, který jsem dostal od jedné paní z mimo brněnského okresu, tak ten k tomu zrušení došlo 13.6. A z toho vyvozuju, že pan Okamura tady u té brněnské přehrady byl pravděpodobně někdy 7.6., to znamená zhruba 6 dní předtím, než to bylo zrušeno, ta konference, že? Zajímavá souhra okolností. No, tak. Poté, tedy v období mezi 15. červnem 2018 a 23. červnem 2018, byly, pozor, jen v některých okresech Jihomoravského kraje zvolání členové SPD na jakési okresní schůze. Ale skutečně opravdu jenom v některých okresech k tomu došlo, ano. A na těchto okresních schůzích měli být vybráni delegáti nebo účastníci, kterým mělo být dovoleno účastnit se toho setkání té takzvané Břeclavské konference, jak jsem už zmínil ten pracovní název. No a takto se jenom někteří členové SPD dozvěděli, že se bude 24. června 2018, tedy o 4 dny později, než byl ten původní plánovaný termín, že se má v Břeclavi konat ta v úvodovkách konference, ano. Což je samozřejmě proti stanovám, proti jednotnému řádu, aby takhle bylo postupováno. Rozumíte, dovedete si představit, jak může předseda regionálního klubu v hnutí, které má v názvu Svoboda a přímá demokracie, jednat takto nedemokraticky, že neinformuje všechny členy, ale informuje jen některé. To přece není demokracie. Takže jedna z těch zmíněných okresních schůzí se konala v Brně dne 20. června 2018. Této schůze jsem se zúčastnil i já, vedla ji poslankyně Šafránková. Tato schůze byla neobvykle dlouhá a až na konci té neobvykle dlouhé schůze paní Šafránková
vznesla teda požadavek, abychom mezi sebou vybrali některé členy, kteří budou mít možnost se zúčastnit té krajské neboli regionální konference. Ano? A s tím, že ona, ta paní poslankyně Šafránková, po nás požadovala, abychom se řídili dokumentem, který se jmenuje Pokyn předsednictva číslo 1. Ano? Já jsem shodou okolností vždycky se snažím, prosím vás, být informovaný a vždycky se snažím i informovat všechny lidi ve svém okolí. Proto některé věci vím úplně přesně a dělám si často poznámky a tak dále, takže to je ku škodě třeba například pana Hrnčíře nebo paní Šafránkové, prostě ku škodě těch, kteří narušují demokracii a kteří škodí těm prostým občanům. Takže ta paní Šafránková po nás chtěla, abychom se řídili tím dokumentem Pokyn předsednictva číslo 1. Já jsem ten dokument už měl několik dní v ruce shodou okolností a upozornil jsem paní Šafránkovou, že dokument je neplatný. Tento dokument se totiž odvolává na staré stanovy, které už dávno nejsou platné. Ten dokument je prostě neplatný. A ona přesto trvala, představte si to, poslankyně, která je zodpovědná za to, že třeba například by měla kontrolovat zákony, pročítat si je, schvalovat je, jestli jsou správné nebo nejsou správné. A ona je schopná na členské schůzi prosazovat použití neplatného dokumentu. Neuvěřitelné. Jak se může? To je prostě, to je skandální, ano? No, s tím, že ona trvala na tom, abychom se tímto pokynem řídili, dala hlasovat, o tom zase tím pokynem budeme řídit. Samozřejmě, že mnozí členové, ti prostí členové, kteří třeba takové věci neskoumají, nezáleží na tom, anebo naopak třeba z nějakých zjištních důvodů třeba podporují tu poslankyni, tak samozřejmě hlasovali pro to, abychom se řídili tímto neplatným pokynem. Z toho já usuzuju, že de facto to hlasování potom následně bylo stále neplatné. Ano? No a tak a na základě tedy toho pokynu a na základě těch pokynů paní poslankyně Šafránkové bylo vybráno pár členů SPD, kteří byli vysláni na tu regionální neboli krajskou konferenci, která se měla konat v Břeclavi 24. června 2018. Mezi těmi členy jsem byl i já a proto jsem, i když jsem věděl už dopředu, že je velmi pochybné, zda to setkání v té Břeclavi toho 24. června 2018, jsem věděl už dopředu, že je velmi pochybné, že to setkání budeme moci nazvat konferencí a že to setkání bude mít vůbec nějakou validitu. Ano? Tak přesto jsem teda na tu událost jel, ano. A s tím, že teda ještě chci podotknout to, že členové hnutí SPD žijící v Jihomoravském kraji, to znamená členové regionálního klubu pro Jihomoravský kraj, nebyli informováni řádnou pozvánkou vůbec, ano. Jednací řád říká, že pozvánka musí být zaslána nejméně 3 týdny před konáním regionální konference. Je to v jednacím řádu, článek římská 3, odstavec 1. Ano, a tato podmínka také nebyla splněna. To znamená, že de facto jednalo se o nějaké tajné setkání, o němž bylo informováno jenom pár nějakých vybraných lidí, mezi které jsem se náhodou dostal. Někteří, jo, ta pozvánka písemně tuším nešla vůbec, nebo možná některým lidem, někteří členové byli informováni jenom ústně a to jenom vlastně de facto pár dní před konáním, ano, protože já třeba jsem byl informován až toho 20. června, což jsou 4 dny před konáním té konference, ano, a to je teda úplně absolutně skandální, je to v konfliktu s platnými stanovami a jednacím řádem. Takže to je, no, mám tam samozřejmě i nějaké písemné podklady, důkazy a osobní svědectví od lidí, kteří nebyli na tu konferenci pozváni ani písemně, ani ústně. Takže
Víte co, ono se jedná totiž o to, že pan Hrnčíř a nebo pan Kapal a různí jiní lidé, a možná i paní Šafránková, pan Španěl, nebo dokonce i pan Okamura a mluvčí hnutí SPD vykládají, že my jsme jenom dva nebo tři nějací nespokojení členové. Ono se jedná o mnohem větší skupinu nespokojených bývalých členů nebo i současných členů, kteří moc dobře vědí a mají dokonce i zdokladováno porušení stanov a zákona o sdružování v politických stranách a politických hnutích. Takže tato nesprávně zorganizovaná pracovním názvem Břeclavská konference pro členy SPD v Jihomoravském kraji, tedy byla uspořádána v jednom sále budovy, kterou já znám pod názvem Dům školství, a konala se tedy 24. června 2018 a začala pravděpodobně okolo půl páté. Já říkám pravděpodobně u půl páté začala, protože já už jsem při tom začátku té konference v té budově nebyl, i když jsem tam tedy přišel. No. Já jsem se na tuto konferenci dostavil asi hodinu nebo hodinu a čtvrt před jím začátkem. Důvodem mi bylo to, že na základě těch zkušeností, které jsem nabyl, jak s panem Hrnčířem, tak s paním Španělem, tak i s paní Šafránkovou, nabyl jsem zkušenosti, že není vhodné jim důvěřovat, tak jsem se rozhodl, že i na tu, do té budovy té konference, takzvané konference, že se dostavím raději trošičku dřív, abych si to vlastně, abych, no prostě jsem nevěděl, jestli to není třeba nějaký podvod, jestli to není jenom nějaká záminka někoho někam vylákat, tak jsem se tam dostavil o hodně dřív, o tu hodinu až čtvrt dřív. Již tam byli přítomní. Tuším, že tam byl pan Španěl, jeho manželka, paní Španělová tam byla a ještě pár několik lidí tam bylo. S tím, že ta budova se teprve otevírala v tu dobu, když jsme přišli, jsme chvilinku čekali venku. Poté, když se ta budova otevřela, tak jsme já a ještě někteří mi kolegové, případně kamarádi, jsme čekali v tom hlavním foaje té budovy a mezi tím, v tom malém prostoru, mezi tím hlavním foaje a tím sálem si připravovala paní Španělová s paní Svedíkovou, to je také asistentka poslance, tak si připravovala stolíky, připravovali si tam stolíky s prezidenčními listinami a s ostatními jinými dokumenty a připravovali se tam i skupinka takových mužů v černých tričkách podle toho nápisu na zádech, který měli, tak to byla pravděpodobně nějaká taková ta strážní služba nebo bezpečnostní služba nebo jak ji nazvete, to asi není úplně tak důležité. Takže takhle se to tam připravovalo u toho vchodu, jakési ty organizační a bezpečnostní opatření. No a když už to měli nachystané a já jsem si všiml, že někteří jiní členové z jiných okresů už přistupují k tomu stolku, registrují se a vcházejí do toho sálu, tak jsem do tady toho malého prostoru k tomu stolku přišel i já. S tím, že teda paní Svedíková, Vávrová, nevím, ona má dvě příjmení, prosím. A ta paní Španělová, tak oni mi sdělili, že nejsem na prezidenční listině. Což bylo takové zvláštní už z toho titulu, že jsem byl vybrán přeci ve středu toho 20. června. Jsem byl vybrán těmi brněnskými členy, abych se této konference zúčastnil, ano. No já jsem s tím, že já jsem poodstoupil trošičku bokem, promiňte, že zacházím do takových detailů, ale mně se to zdá takové docela dost zajímavé a důležité. Já jsem poodstoupil trošičku bokem, chtěl jsem si připravit nějaké podklady, dokumenty, papíry k tomu, abych ukázal těm dámám u té prezence, že skutečně mám právo jít na tu konferenci, ano. Ono je totiž taky zde hodně důležité to, že paní Svedíková Vávrová, která je asistentkou nějakého toho poslance, teď nevím, jestli Španěla nebo Hrnčíře, ono to chvíli není důležité, tak ona totiž o sobě tvrdí, že má právnické vzdělání, ano. A taková paní, která má právnické vzdělání, tak si myslím, že by měla ještě více dbát o to, aby byly dodržovány zákony, pravidla, předpisy, jednací řády, stanovy a tak dále, protože to povědomí o zákonech přece má ještě vyšší než úplně obyčejný člověk, který má
jinou práci, jiné vzdělání. Ano? Vycházím z toho, že přece uvedu příklad třeba, nevím, řidič nákladňáku, přece od něho nemůžeme očekávat, že bude mít povědomí o zákoně, o sdružování v politických stranách a hnutích, že? Ale od asistentky poslance a navíc vzdělané právnicky bychom to měli očekávat, že? No a takže právě proto zabíhám tady do toho detailu, kdy jednací řád platný v tu dobu pro tuto konferenci vysloveně říká, že členové hnutí žijící nebo členové toho regionálního klubu mají právo vstoupit na tuto regionální konferenci a navíc je tam taková věc, že když na té konferenci nebude více než 50% členů toho regionálního klubu, tak ta konference není usnášení schopná. Ano? Ale já jsem všechny tady ty dokumenty chtěl vytáhnout, ukázat to tam těm dámám a s tím, že jsem takhle v náručí držel tašku, mobil a ještě tuším nějaký dokument v tu chvíli možná, to si nejsem úplně jistý, ale myslím, ne, vlastně ještě jsem ho neměl vytáhli. Když jsem takhle chtěl ty dokumenty ukázat, chtěl jsem ukázat to i v těch stanovách, i v jednacím řádu, tak v tu chvíli najednou mi začala paní Svedíková Vávrová trhat z ruky telefon s podezřením, že ji natáčím. Ano? Já jsem se teda obránil, nedovolil jsem jí ho, aby mě ho sebrala, ale zaslechl jsem pokyn od manželky poslance Španěla, od paní Španělové, jsem zaslechl pokyn. Vyhoďte je oba. On tam totiž se mnou v této prostoře byl ještě můj kamarád, také člen hnutí SPD, kterému také nebylo dovoleno na tu konferenci jít, ano. No a v tu chvíli se přede mě nadspal takový břichatý pán v černém tričku a začal do mě žducha, zhodil mě na zem a odvezli mě do nemocnice, protože mě rozbolelo v zádech. Proto jsem říkal, že jsem nebyl v době začátku té konference v té budově a proto říkám, že začala pravděpodobně 16.30. Omlouvám se za to, že jsem odběhl do těchto detailů, ale já vždycky toužím potom, aby lidi byli přesně informováni a když říkám, že to bylo pravděpodobně, že jsem u toho nebyl, tak i říkám ten důvod. Tady tohle, co jsem vám už povyprávěl. Zůstávám tedy, nebo navazuji na to, že vlastně do toho sálu jsem teda nebyl vpuštěn ani já, ani ten můj kolega ze SPD, kamarád. Jsme nebyli vpuštěni a podle svědků tohoto setkání, které bylo vydáváno za regionální konferenci, se zúčastnilo přibližně 35 členů regionálního klubu hnutí SPD v Jihomoravském kraji. Ano? Zde tedy musím upozornit na to, že v té době byl počet členů regionálního klubu pro Jihomoravský kraj minimálně 100 osob. Ano? A když zmiňuji, že tam se zúčastnilo toho asi 35 členů, dejme tomu, že se zmínili ti svědkové a že tam bylo 40 členů, tak ani přesto nepřekročili tu požadovanou polovinu, která je zmiňována v jednacím řádu. No? To znamená, že tato konference nebyla usnášení schopná. Podle jednacího řádu je povinen organizátor nebo řídící této konference, to znamená pan Hrnčíř, poslanec Hrnčíř, takové setkání. Tam je to specifikované trošičku detailně, že má právo 4 hodiny počkat a když ani do té doby nepřijde dostatečný počet, jo, takže potom teda musí prohlásit, že ta konference by nebyla usnášení schopná, nemůže prostě dále pokračovat. Ano? Takhle je to dáno. A teď si vemte, že pan poslanec Hrnčíř, opět člověk, který je v poslanecké sněmovně, měl by posuzovat zákony,
měl by být schopen hovořit o pravidlech, o předpisech. A měl by je dodržovat, on by měl být vzorem pro všechny lidi, aby byly dodržovány zákony, pravidla, předpisy. A on přesto pokračoval dále v tomto setkání a s tím, že o tomto setkání je schopný do dneška asi zřejmě tvrdit, že se jednalo o řádnou regionální konferenci, ano? Takže tady to jsem tady říkal o té nadpoloviční většině. A teď se vlastně dostáváme k tomu, že lidé, kteří se měli správně zúčastnit regionální konference regionálního klubu hnutí SPD pro Jihomoravský kraj, měli mezi sebou vybrat účastníky nebo členy nebo zástupce své, jiným slovem řečeno, kteří se měli zúčastnit celostátní nebo celorepublikové konference, volební konference, která se později konala tuším 18. července roku 2018 letos. No, a protože na tomto setkání byli vybráni tito lidé, kteří jeli na tuto konferenci, ale tato konference, ta regionální konference, nebyla usnášeníschopná, to znamená, že neměla právo tam vyslat ty zástupce, takže vlastně logicky ani ta celostátní nebo celorepubliková konference, která se udála toho 18. července, jak to chápu já, nebyla demokraticky ustanoveným orgánem, tak jak to přikazuje zákon o sdružování politických stran a hnutí. Za to, že nebyla řádně ustanoveným, demokraticky ustanoveným orgánem, nejvyšším orgánem podle stanov, můžete poděkovat tedy paní Šafránkové a panu Hrnčíři. No a protože tam byl přítomen i pan Španěl, který by také měl ovlivňovat tady tyto věci, měl by mít schopnost říct pozor, pozor, nejednáme podle jednacího řádu, tak samozřejmě ten také nese díl své viny. No a neopomenu říct, jsem natolik drzý, že řeknu klidně, že svůj díl viny nese i třeba ta paní Petra Svědíková-Vávrová, která má nějaké to právnické vzdělání a je asistentkou poslance. No a protože paní poslankyně Šafránková na tom setkání, na té okresní schůzi toho 20. června nám sdělila, že byla pověřena k tomu, abychom se řídili tím pokynem číslo 1, nebo pokynem předsednictvím, že tímto byla pověřena celostátním předsednictvím, to znamená panem Okamurou, Rozvoralem, Fialou a všichni ty ostatní, kteří jsou v tom předsednictvu. No. Takže je evidentní, že svůj díl viny nese i celorepublikové nebo celostátní předsednictvo. Pokud tedy paní Šafránková nelhala, ale to neumím posoudit, no, to musíte zvážit vy, nebo případně mohou to dokladovat nebo dokazovat paní Šafránková nebo členové předsednictva. Mám na mysli celorepublikové předsednictvo, ano. No, takže vlastně ten nejvyšší orgán hnutí, ta celostátní nebo celorepubliková konference, nebyla demokraticky ustanoveným orgánem, jak stanoví zákon. No a tudíž vlastně ani pan Okamura není demokraticky zvoleným předsedou hnutí SPD, ani pan Vich, Fiala, Rozvoral, Holík jsou také nedemokraticky ustanovenými členy předsednictva. Pan Ota Ledvinka, Ivana Nevludová a Lubomír Španěl jsou nedemokraticky ustanovenými rozhodčí členy rozhodčí komise a pan inženýr Josef Režný je nedemokraticky ustanoveným revizorem. A teď je otázka, co se třeba například děje teď v této chvíli s SPD, když vlastně ono má nedemokraticky ustanoveného předsedu, předsednictvo a revizora. Co se vlastně děje? Má vůbec SPD nyní v tuto chvíli nějaké vedení?
A ten revizor, který byl nedemokraticky ustanoven, kontroluje on hnutí SPD, co se děje s penězi, to já nevím. To jsou všechno otázky, prosím, to já nevím, ale rozhodně jsou to zajímavé otázky pro všechny lidi. S tím, že úplně na závěr tohoto videa řeknu to, že jsem se dozvěděl od členů z jiných krajů, že podobným nedemokratickým způsobem přistupují k různým záležitostem i jiní poslanci. Například jsem se dozvěděl, že paní poslankyně Levová také prý svolala konferenci takovým nějakým způsobem, který neodpovídá stanovám a jednacímu řádu. Ta její konference se prý konala 1. července a také nebyly splněny všechny podmínky a prý také nebyly pozváni všichni, kteří na to měli právo. A obávám se, že něco podobného se mohlo stát i v jiných krajích. Já osobně se domnívám, že politici, jestliže chtějí po nás, abychom my dodržovali nějaká pravidla, předpisy, zákony, aby oni především šli svým vzorem kupředu, aby oni především dodržovali předpisy, zákony, pravidla nebo dané sliby. A jestliže nějaký poslanec nedodržuje daná pravidla, no tak pak je evidentní, že tento člověk přece nemůže být dobrým, spolehlivým politikem. A teď si uvědomte důležitou věc, že hnutí SPD se vydává za jediné vlastenecké a pronárodní hnutí v naší zemi. A toto jediné vlastenecké pronárodně zaměřené prý teda hnutí, v jeho čele jsou lidé, kteří nedodržují zákony a psaná pravidla. To jsou vlastenci? Ne. Takoví lidé podle mého názoru nejsou vlastenci, ale jsou to lumpové a darebáci. Já toto podezření, že pan Hrnčíř není dobrým vlastencem, mám již dlouho, protože jsem sledoval už jeho činnost na půdě krajského zastupitelstva, kde neplnili ani se nepokusili prosazovat body z předvolebních slibů. Dokonce se pan Hrnčíř, který se vydává za vlastence, účastnil nějaké akce odhalování bysty nějakého císaře, rakouského císaře, který žil z toho, že vykořisťoval naše předky, jo? Nějaký darebák s německým jménem, německý hovořící, který žil z toho, že naši lidé dřeli tady na polích a on je okrádal na daních a já nevím na čem všem. A ten Hrnčíř, který chce vydávat za vlastence, jde odhalovat bystu tomuto darebákovi a zločinci, který utiskoval naše národy. To jsou vlastenci, pokud pro vás ano, pro mě rozhodně ne. Já jsem totiž Slovan a Moravák a zatím si stojím. Milí přátelé, děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali tomuto videu. Přeji vám příjemné, krásné dny a držím vám palce, abychom už v budoucnosti nenaletěli lžím a podvodům nějakých lidí, kteří se vydávají za vlastence. Mějte se hezky. Čau. Dobrý den, milí spoluobčané. Dobrý den, Slované, Slezané, Baraváci, Češi a všichni ostatní, kteří u nás tady v té naší krásné zemi žijete a neděláte žádné lumpárny. Já jsem vám chtěl dnes říct o tom, že v naší zemi žije strašná spousta lidí, kterým SPD, hnutí SPD, no ale ne ani tak, jakoby ten subjekt, jako spíše elity z hnutí SPD, velmi ublížili. Dá se říct, že mezi takové ublížené patří spousta bývalých členů hnutí SPD, kteří buď odešli, protože je zklamali
protože je zklamali, podvedli, ošidili elity z hnutí SPD, anebo byli vyhozeni. No a mezi takovéto poškozené občany patří například paní Líbalová, kterou poškozuje pan Kohoutek a soudí se s ní kvůli tomu, že snad prý ona ho pošpinila, když on, ten pan Kohoutek, je některými lidmi považovaný za lichváře nebo bývalého lichváře. A já se tomu ani nedivím, že někteří lidé ho považují za lichváře, protože já se taky ptám, jestli on je lichvářem nebo není. Já se domnívám, že není úplně přesně vyspecifikováno v pojmech, kdo je opravdu lichvář a kdo není. No a já jsem se na tady tuhle věc ptal také na jednom obrázku, jestli je to lichvář nebo není. A také jsem na tom obrázku hovořil o panu Hrnčíři. No a co se nestalo, právníci z hnutí SPD mě postavili vedle paní Líbalové a také mě začínají vyhražovat a dělat na mě bu, ty, jestli budeš říkat pravdu a veřejně, tak my si tě podáme. Ale já se nenechám zastrašit. Podívejte se, přišel mi nějaký papír od nějakého advokáta z Prostějova, kde je to výzva před podáním žaloby a s tím, že tady se připíše, že já prý poškozuju hnutí SPD a některé z jejich členů. Ano, a u toho mi přiložili právě tady tento obrázek, kde se ptám, jestli pan Kohoutek je lichvářem nebo není, a kde uvádím, že pana Hrnčíře považuji za podvodníka. No a já ho za podvodníka považuji, protože on uspořádal 24. června roku 2018 v Břeclavi setkání, které vydával za volební regionální konferenci. Ano, a tímto způsobem podvedl, ošídil, obelhal své takzvaně spolustraníky. A velmi jim uškodil. Poškodil je. A tak to mám takového člověka považovat, prosím vás, za čestného, milého, slušného člověka. Ne, prosím vás, takový člověk přesně nejde považovat za čestného, ale já ho mám za podvodníka. Takže, milí spoluobčané, nenechte se zastrašovat takovými papíry a nějakými výhruškami a hovořte veřejně, říkejte pravdu, nebojte se. Díky moc, mějte se krásně, přeju vám mírové dny ve svobodné společnosti a nenechejte se obelhávat ani falešnými vlastenci a národovci. Mějte se hezky, čau.